Doma. To je fajn. Jasně. Nepozveme víc lidí? No, pokud budeme dělat celého Krocena, mohli bychom, ne? Dobře, zavolejte doktorku Youngovou. Mm-hmm. Přijďte s Baileyovou. My jdeme k našim, pokud se mnou ještě bude mluvit. Mm-hmm. Asi bychom měli pozvat Kali, při tom soudu neměla čas na... Nepozveme Arizonu, nemůžeme zvát obě. Vrátili se k sobě. Ano? Mohli bychom mluvit o tom, proč jdeme za vámi? Ano. Nepozveme Youngovou, protože... Ta už asi má své plány. Ne, to asi nemám. Máš plány na díku vzdání? Co myslíš? U nás ve 3 hodiny. Přivedu i Joe. No, bezva. Nebuď tak nadšená, jako stážistka si spala se specialistou. Mhm. Touhle pusou líbáš moje děti. Něco mám, bude to rychlé. S Huntem nezačínejte beze mě. Nezačnu. Dobře, děkuji. Nechtěj to vědět. Doktorka Youngová není k dispozici. Víš, že jsem to já, kdo se po ní ptal? Ano. Co ti je? Nic. Dodat informace hlídačce pacienta místo operování, protože Torresová a Robinsová mě nepotřebují. Vy dvě jste se... Vracejí se k sobě. Opravdu si po ní šla, nebo to... Měla jsem ji ráda. Proč tohle dělám? Nemůžu se hroutit pokaždé, když mě pustí k vodě. Je to tak pořád. Musíš se sebrat. Jdi. Promluv si s tou opatrovnicí a vrať se na sál jako správný chirurg. Ahoj. Ach, můj cévní štěp. Ten, co si vytiskla, chtěl jsem se podívat. Byla tam vada, takže bude zítra. Doufejme. Dnes ne. Dobře. Jo, a máš plány na díku vzdání? Asi si vezmu extra směnu. To víš. Já z brusinek tak nadšená nejsem. A ty? Ono se to vyvíjí. Můžeš mi říct, že ho strávíš s Emou? Nezhroutím se, když to uslyším. Ano, budu s Emou.